Dovolte, abych pozval na jeviště hosta, kterým je Petr Ludvík. Ahoj. Ahoj. O, děkuji. Prosím. Den. Konec prokrastinace, přečtete to všichni? To je knížka. Asi bychom měli vysvětlit konec prokrastinace. Pokud tady je náhodou někdo, kdo prokrastinuje a neví, co to znamená. Tak prokrastinace je chorobné odkládání. Prostě to, že člověk dneska místo práce tráví hodiny na třeba sociálních sítích, nebo než začne dělat, tak se podívá na internet, jestli tam nejsou nové zprávy a oni většinou tam jsou nové zprávy. No na serverech jsou vždycky, no. Jednak, a maily lidi posílají. Nebo ranní odkládání budíku, to je dneska taky taková specialitka, taková převlečená prokrastinace. Máš nějaký rekord? Kolikrát já jsem to dal? No, nakolik za dob studií. Za dob studií si myslím, že většina jako studentů to zvládnou odkládat do oběda, že? Protože oni pak to mají odracionalizovaný, že třeba ušetří za snídaní. A... Jo, takhle. A vyhneš se přednáškám některým, cvičením, že jo? Samozřejmě, no. I zkouškám někdy. Takže takhle funguje, se prokrastinuje. No, ty někde v té knížce píšeš, že jsme generací prokrastinace. Právě, ono je to tím, že ta doba, ve které žijeme, jako rychlejší, složitější a náš mozek se vyvíjel někde v jeskyni a nevyvíjel se v době internetu, z Facebooku a vlastně dneska máme strašně moc lákadel. Ta doba, jak je rychlá, složitá, tak nás permanentně odvádí od toho dělat něco podstatného a máme tendenci to právě nahrazovat něčím nepodstatným, což je právě prokrastinace. Tomu se dřív říkalo lenost, ne? Ono to není úplně lenost. Jako no ne, člověk... to zní blbě, že jo? Seš línej. Ne, prokrastinuju. Ano. Jako ve významu těch slov je rozdíl, protože ten línej člověk dělat nic nechce a s tím stavíme naprosto spokojený. Když to ten prokrastinátor často je rozhodlej, že tu věc chce dělat. On si třeba řekne, tak teďka vstanu a půjdu běhat, ale sedí a nejde. Takže je to takový selhání nás samých před sebou. Jasně. Dobře, takže teď už víme, co to je prokrastinace. A teď ještě co s tím? Co s tím? No tak jako, chceš jako jak jedný větě poručit? Říct, co s tím? Tak ta knížka je zase tak tlustá, ale dobře, zítra půjdu běhat. Ráno vypnu ten budík a v poledne už to pak nestihnu. Dobrý je začít tou první výhrou, že vstaneš na první zazvonění budíku. Jo, protože dělali studii, která zjistila, že čím víckrát ten budík odložíš, tím hůře se po ránu cítíš. Jo, takže když ten budík odložíš třikrát, tak se cítíš hůř, doslova můžeš vzít kladívku a sám sebe mlátit po hlavě, vyjde to na stejno. Že opravdu ten mozek se začne připravovat na ten spánek a počkej, ty se takovouhle... vytrhneš. Kde dělali takovouhle studii? Mimochodem v té knize je strašně důležitý, to tam někde najdete, že velmi často najdete na internetu, na základě studie bylo zjištěno. Ty tam říkáš, řada těch studií neexistuje. Tak proto se na to ptám, kde jsi vzal tuhle studii? Tuhle mám někde dokonce ozdrojovanou. Takže jo, to je ozdrojovaná, opravdu, tak to je pravdivá. Opravdu dělali, no. Takže odsouvat ranní vstávání stejně jako se mlátit kladívkem? Jo, doslova člověk se cítí nejlíp, když stane na to první zazvonění. Což jako je už ta první výzva, že jo? Když člověk vyhraje nad tím budíkem, tak už ty ostatní věci se mu dělají s nás. Dobře. Vstal jsem na první zazvonění. Hrozná představa, ale pojďme dál. No tak, že jo, tak za týden potom můžeme začít s něčím dalším, protože je potřeba po malých kručkách. Já si tě nebudu zase to nepřepálit. Týden, ano, tak už jsme ten týden. No tak kdyby si řekl, že chceš začít běhat, tak spoustu lidí si na ty sebe dá... Ty mě trápíš od začátku. Velký sousto, že si řeknu, že třeba od zítřka půjdu běhat 3 kilometry. A samozřejmě běhat 3 kilometry je jako velký sousto, který jako vyděsí, takže nejdou běhat vůbec. Takže daleko lepší je si říct, že třeba půjdeš běhat jenom 100 metrů. Nebo raději, že se... Nevyplatí vojít převlíkat, že jo? Že se díl pojedu ve výtahu. Raději, že se oblečeš do sportovního, půjdeš právě před barák a klidně zase zpátky. Jakože čím to sousto je menší, tak tím větší šance je, že to zvládneš. Jak to vysvětlím? A... No a ty už jsi tady? No, tak ono je lepší aspoň něco udělat než nic. Jo, takhle. Jo, a takže ono... aspoň kolem baráku nebo něco. No, třeba z těch 100 metrů. A no. Když už to zvládneš, tak vlastně si zautomatizuješ ty věci kolem a pak můžeš třeba uběhnout 200 metrů, druhý den 300 metrů. A doslova jako ty studie ukazují, že menší kručky, ale opakovaně, jsou násobně lepší než nějaký velký sousto, ale jednorázově. No dobře, tak teď furt dělám nějaký úkoly. No ale já furt mám ten problém s tím Facebookem, dejme tomu. Tam se musíš několikrát podívat, že za den, za hodinu totiž. Kolik lidí ti to lajkuje a co si o tom myslí. A máš ho v telefonu? No jasně. No tak rada tu aplikaci z telefonu vyndat. No dobře, a z počítače? Tak se tam podíváš ráno a večer, to už je pokrok, ne? No a to jsme u toho, a kdo mi to jako, že jo, zabrání? No, nezabrání, prostě si to vymažeš.
Sám se rozhodneš. Dobře, tak ty mi právě jste mi zrušili Facebook. Zprávy. I dnes Seznam. Furt mi tam dávají nějaký zprávy. Co zase řekl Zeman? Já bych byl blbý, kdybych si to nepřečetl. A ten Facebook je docela problém v tom, že zjistili, že když člověk dostane facebookový like, tak mu to v mozku udělá to, že se mu vyplaví trošička dopaminu, což je látka, která jako vytváří spokojenost a funguje to jako maličká dávka drogy. Takže dneska doslova, když to řeknu natvrdo, lidi jako fetujou facebookový lajky. Jo, takhle. A ono jako já chápu, že to je těžký se to odinstalovat, že jo, protože jako... No jo, no to je reálně na odvykačku. No a jak teda odvykáme? Tak odmyk, třeba a nezvím tím, že ho mám zrušit. No, ne. Prodej počítač a nebudeš prokrastinovat. Víš, co pomáhá třeba si ten, tu ikonku Facebooku dát do podsložky, nebo do dvou podsložek, že vlastně jako musíš párkrát kliknout a ono ti to jako přestane po cestě bavit. A jako, že dáš nějakou překážku mezi sebe a tu, to, na čem jsi závislej. Takže je to pomáhá ne? Dobře. A u toho počítače existují programy, které tě odříznou od internetu. Že třeba pustíš na hodinu, ono tě odřízne od internetu a nedá se to odinstalovat. Ta aplikace se jmenuje Freedom a... Aha, to jsem pak hodně svobodný, to je pravda, bez internetu. A právě to nejde odinstalovat, takže vlastně někam, pak ti nezbývá, než třeba pracovat. Vím, že to je jako děsivý, že hodinu bez internetu, ale ve skutečnosti zjistíš, že tu hodinu třeba uděláš víc jak za celý den jinak. No ty taky říkáš, že bych měl mít smysl, najít si smysl v práci, že jo? Že nejlíp se... neprokrastinuje v okamžiku, kdy dělám něco, co mě baví. Čemuž rozumím? Jako koníčky nebudeš odkládat, že jo? Ale ty mě neživej. Práce stane koníčkem, no. To je ten nejlepší scénář, protože pak to neodkládáš. No a to ale nemá každý. No to nemá každý, ale jako je to ten ideál, ke kterým by člověk se ideálně jako měl pomalu přibližovat. Ty nutíš lidi najít smysl si v práci, že jo? Si představím, že pracuji na pásový lince. Tak měli jsme třeba teďka lidi normálně z výrobní firmy a i ten člověk od toho soustruhu si může najít smysl v práci. Že třeba nám říkali, že jako baví a naplňuje to, že jak si navazují na nějakou tradici, na nějaký řemeslo a že v tom opravdu mají nějaké jako mistrovství, podobně jako klavírní virtuos má mistrovství v tom hraní, tak oni mají třeba mistrovství na tom soustruhu a když opravdu vědí, že jsou v tom dobrý, tak mají nějakou jako hrdost na tu práci a baví je to. Dneska jako spoustu těch jako různých rad říká, dělejte to, co milujete. Já říkám pravý opak, jako milujte to, co děláte, že člověk by v první řadě zbývá, to se měl naučit mít rád to, co dělá. No. Často ano, nic jiného nezbývá. Ty tam máš taky krásnou myšlenku, že vlastně takovou tu starou myšlenku, že cesta může být cíl, že není důležité, k čemu směřujeme. Respektive nemá smysl 3 roky pracovat a točit filmy třeba, abych pak mohl odjet někam, ale že důležité je užívat si to natáčení. Jo, to právě ukázaly ty studie, že i když lidi dosáhnou nějakého cíle, byť největšího, že třeba dostanou Nobelovu cenu nebo vyhrají olympijský zlato, takže radost z toho dosaženého cíle trvá pár hodin, maximálně dní. A naopak právě ty lidi potom zažívají hodně dlouhý okamžik prázdnoty. Takže daleko lepší je se právě radovat jako každý den z té cesty, z té činnosti, kterou člověk dělá, když v ní ještě člověk vidí smysl, že tím třeba někomu pomáhá nebo prostě něco jako dělá něco užitečného s nějakou přidanou hodnotou, tak ho to prostě baví víc, než když dělá něco nesmyslného. No. Je pravda, že ty tam někde říkáš, že za posledních 30 let se počet depresí zdesetinásobil? My máme všechno a máme depky? To je tak i vlastně to logický, že máme všechno i depky. Já právě tím, jak pracuji jako terapeut, tak dělám s lidma s depresema a těch vrozených depresí je asi 1-2%, takže těch je furt stejně. Ale z 10násobil se výskyt takzvaných jako existenciálních depresí, že ty lidi právě nevidějí smysl v tom, co dělají, jsou nerozhodný, protože my dneska, jak můžeme dělat úplně všechno, tak to vede k tomu, že spoustu lidí nedělá nic a mají takzvanou rozhodovací paralýzu, že čím víc možností člověk má, tím těžší je si nějak vybrat. A právě rozhodovací jako paralýzu. Jako mají ženy ráno před šatníkem. No přesně. Něco jo? V tomhle smyslu. Jo, nebo když přijdeš do supermarketu a vybíráš 62 chleba, tak nemáš radost. A neříkáš si super, vybírám 62, ale chytáš takovou malou depresičku z toho, že se neumíš vybrat chleba. No. Tak. Dobře, takže si mám najít smysl v práci, kterou dělám, nebo v činnosti, kterou dělám, a pak nebudu prokrastinovat. Tak je to ten první krok. Jo? První krok opravdu věci, ve kterých smysl nevidíme, tak ty nás zabije a naopak věci, které jako v nich smysl vidíme, tak nás baví. Takže ta smysluplnost je první věc. A druhá věc je právě si umět rozdělovat ty jako velký sousta na ty menší. Takže prostě každý velký úkol rozdělit na menší, tak aby se dal udělat někde během půl hodinky, právě aby v tobě nevytvářel jako tu velkou averzi, jako jít běhat ty 3 kilometry, tak to vytváří velkou averzi, když to jít běhat 100 metrů je lepší. Takže každý velký úkol si rozsek. Jak my Češi
jako prokrastujeme víc, míň nebo stejně, nebo je to celosvětový, nebo... Zrovna nedávno k tomu čet studie, že problémy postkomunistických zemí je, že my jsme výrazně negativnější, že máme větší úroveň takzvaného pesimistického vysvětlovacího stylu, takže věty jako, že to se nedá, to nejde, problémy jsou trvalý. Tak ale jsou lidi, že to nejde, jako... že jo? Jasně, ale zdroj depresí je právě tenhle pesimistický vysvětlovací styl, který potom vede k takový apatii, k takový tomu, že lidi ten jako život nebaví a potom odkládají více. Takže postkomunistické země tohle mají horší, protože právě mají víc té negativity ve společnosti. Taky jsem někde slyšel, že my Češi jsme, ale jak jsme negativní a pesimistický, takže naopak zase věříme těm teoriím. To nevím, jestli víte, ale pokud někoho trápí třeba rakovina, tak když budete pít chlorovanou vodu z bazénu, tak se vyléčíte. Podle jedné studie na internetu. No. Ono jako dneska... Tomu jsou lidi, co věří, že? Problém je to, že člověk najde na internetu potvrzení úplně čehokoliv, že jo? Takže když člověk věří, že koukání v pravý poledne do sluníčka mu zlepší zrak, tak na internetu najde 2 miliony fanoušků, který píšou, jak jim to jako zlepšilo zrak, takže... To je problém dnešního ale internetu. Ale jestli mi to budeš lajkovat, no. Tak já to budu psát taky. Protože jo. Mě to bude zvyšovat dopamin, rozumíš? To právě tak to funguje, no. Že jako spoustu lidí dneska věří věcem, které ve skutečnosti nejsou pravda a potom o tom píšou články, které ve skutečnosti taky nejsou pravda, pak dostávají ty lajky a šíří se to. Mluvíme o prokrastinaci nebo o Miloši Zemanovi? Tak hezký příklad, no. Že jo, ten má taky. Ne, ale tohle se nějak jmenuje, tenhle ten syndrom, je to podle toho té citronové šťávy, myslím, to mě zaujalo z té knížce, ale to by se měl vysvětlit ty, protože ty o tom máš knížku. Jmenuje se to odborně takzvaný Dunning-Kruger efekt. Darwin to popsal hezky, ignorance častěji než inteligence plodí sebevědomí. Ignorance častěji než inteligence plodí sebevědomí. Že zjistili, že čím lidi jsou v něčem jako horší, tím si myslí, že jsou lepší. Jo, takhle. No. Takže ve skutečnosti ten nejtrapnější člověk si myslí, že je jako nejvtipnější. Takový neznám. No. A ono to potkává všechny z nás, jakože to není že tak, jo. Že by... Může trošku, se to stát, můžeš takhle uklouznout někdy. To by taky? Tak samozřejmě. Jako. Jo. A ideálně si jako tyhle ty svoje Dunning-Krugery hledat a odstraňovat. No a je to těžký, protože často člověk je přesvědčený, že v něčem je dobré a pak třeba zjistí, že to není až tak pravda. No, no chápu. Tohle téma bych nerozebíral, jak na to ty dva pánové přišli, prosím tě? Tak zjistili, že v Americe šel vykrást banku člověk, který šel tu banku vykrást naprosto nezahalený. A když ho po pár hodinách chytli na základě odvysílaných kamerových záznamů, tak on se hrozně divil a říká, přece jsem si pomazal v obličeji citronovou šťávou. A oni na to koukali jako citronovou šťávou. A on si myslel, že když si pomaže citronovou šťávou obličeji, že bude neviditelný. Že jo? A... Řekl internet. No, ale pozor, oni mu nebyli schopni to vymluvit, protože oni mu, když mu ukázali ty kamerové záznamy, tak on to označil, to je podvrh prostě. Takže on to jako... nejsem já. To nejsem já, no. Takže pro člověka, než si připustit, že v něčem se jako mýlí, je daleko jednodušší žít v iluzi, že má pravdu. A dokonce pak zjistil, že ten mozek to filtruje na podvědomý úrovni. Že jakákoliv informace na to, že bys v něčem byl špatný, tak ten mozek ji radši prostě zazdí a nepustí si vůbec do vědomí, no. Takže prosím vás, citronová šťáva na ksicht nefunguje. Když do banky, tak s punčochou. S punčochou, no. Ta funguje, to je spolehlivě prokázáno. Prosím tě, a ty teda neprokrastinuješ? Samozřejmě jako někdy člověk něco odkládá. To není tak, jako ta knížka se jmenuje jako konec prokrastinace, že to zní tak jako fatálně, že člověk jako jednou nad tím vyhraje. To není pravda, jo. Jo, to je jako to je takový celoživotní boj. To je celoživotní boj, no. Vždycky jako ráno se probouzíš a on ten budík tam na tebe čeká a máš tu možnost ho odložit a stejně tak na tebe čekají nějaký jako lákadla, jako právě ten Facebook nebo oni jsou právě spoustu lidí má jako bizarní způsoby prokrastinování. S jakým jsi se setkal nejbizarnějším? Jeden klient říkal, že vždycky, když má dělat něco nepříjemného, takže se jde rád sprchu. A pak z něj vypadlo, že si dává třeba jako 10x denně. Už to na něm bylo vidět, už byl takový zcvrklej z toho celý. Takže... Evidentně pracoval doma. A nebo někdo prokrastinuje třeba uklízením, že jo? Studenti typicky v době zkouškového nejuklizenější pokoje. Přesně. To znají všichni. Měl bych se učit. To občas i u sousedky bych zazvonil. Nemohl bych u vás, čeho vás čeká zkouška, ale... A samozřejmě v práci, že jo? Jako člověk přijde do práce, má tolik úkolů, že neví, kterým začít, tak raději nejde dělat nic, no. No tak to je ideální, ale tam jsem jako v té rozhodovací paralýze co dřív, že jo? Práce je hodně na ten den?
ono to má potom takový negativní vliv toho, že pak se ten člověk cítí špatně. Takže, no, jako, jestli seš línej, tak si špatně necítíš, jenom ty prokrastináty. Ne, já se cítím večer tak špatně, že to udělám. Jo. No prostě zjistili, že když celý den pracuješ, tak se večer cítíš líp, než když celý den prokrastinuješ. Jako naši předkové by se asi nedostali tam, kde jsme, kdyby jako měli úspěch s prokrastinováním. No počkej, a od kdy se to vlastně táhne, taková prokrastinace? To je náš vynález? Od nepaměti, jako když se podíváš na Hamleta, to je typický prokrastinátor, jako být či nebýt, že jo, co? Ty jsi tady na tuhletu metodu založil firmu, pořádáte semináře pro lidi, ale zároveň pro firmy, že jo? Kdo tam přijde? To přijde šéf a říká, ty moji pitomci strašně prokrastinou, potřeboval bych toho zbavit? Je pravda, že já říkám, že jako nejvíc pomůže firmě, když konzultujeme přímo to nejvyšší vedení. Takže právě často děláme jako s top managementem a oni to potom šířejí dál na lidi. Jo, ty zakážeš managementu prokrastinovat, koukat se na Facebook a oni to zakážou těm podřízeným. Ono to není, že bychom jim jenom jako zakazovali, ale naopak je třeba učíme jako efektivně odpočívat, protože spoustu lidí jsou dneska jako workoholici, že sice pracují 14 hodin denně, ale ta jejich práce s porovnáním stojí za prd, protože nemají vůbec žádnou energii a jsou v zombie stavu a jako tváří se, že pracují a nic neudělají. Takže ono je to někdy o tom, že člověk pracuje míň hodin, ale o to jako efektivně, když třeba jde občas na procházku, odpočine si. No prosím tě, jak jsi se k tomu vůbec dostal? Jak jsem se k tomu já dostal? Jak jsi se k tomu dostal? Já jsem se k tomu dostal, takže jsem... Ty jsi odkládal ty zkoušky, ne? To učení na zkoušky. No tak určitě, jako pokud mě něco vejška naučila, tak to prokrastinovat. No jistě, římské právo, jdu uklidit. Ne, přesně tak to bylo, jako za dob studií jsem se naučil prokrastinovat, to dneska vejšky naučí většinu lidí, jo, že člověk si třeba přesně řekl, že začne běhat a nešel. Tak jednou jeden kolega přišel, že se to jmenuje prokrastinace, takže primárně jsme to začali aplikovat na sebe. Jste nevěděli, co děláte. No a když ty věci začaly jako fungovat na nás, že lidi, co v životě neběhali, začali běhat, lidi, co stávali v 11, začali stávat třeba v 8, jo, tak mě to začalo hrozně bavit. Mě přišlo jako smysluplný těm studentům jako předat nějaký tipy, jak neprokrastinovat. A oni pak začali jako chodit a děkovali, že jim to jako pomohlo. Oni ti věřili? Protože tady je takových osobních koučů a osobního rozvoje. My jsme začali číst ty primární studie, ty výzkumy, a to jsem ještě vůbec netušil, že nějakou knížku jako napíšu, protože mě oslovilo samo to vydavatelství, abych potom tu knížku napsal. Takže já jsem se k tomu dostal trochu jako slepej k houslím. Ty jsi si z Ameriky vzal ty analýzy, ty výzkumy, napsal jsi na základě toho knihu a vyvezeš ji do Ameriky, aby ty pitomci pochopili, jak mají přestat prokrastinovat? Jako, je to tak, no. Je to drzost, ale já bych toho jednou litoval, že jsem to neskusil, jakože ten život je jako relativně krátkej na to, když už to tak je. Za to se úplně nevomluví, jestli tam je díra na trhu a oni chtějí přestat Američani prokrastinovat. To si řekneme za rok. V jiných jazycích vyšla, třeba v ruštině tam jako taky se prodává dobře, taky je bestseller, ale tam to bude na dlouho. Hele, já tam teďka letím za měsíc a je to pro mě taky dobrá výzva. Jako, tam jedna kapitola je o takzvaném hrdinství, o schopnosti nějak vědomě opouštět komfortní zónu. Tak letím do Ruska přednášet o hrdinství a objektivitě. Tak. Jsem rád, že jsi přišel tohoto pořadu předtím, než tam odjedeš. Mimochodem, ty jsi někde říkal, že to prokrastinace, že to je něco jako anonymní alkoholici, to tam taky budeš říkat? Ty naše skupinové setkání jsou opravdu jak anonymní alkoholici, protože ono rozdíl mezi třeba alkoholikem, gamblerem a prokrastinátorem nebo studentem je jako... Je žádný? Jako je to hodně blízko u sebe, no. To říkáš tím lidem, co zaplatí peníze za tvůj kurz. Mí milí alkoholici, totiž prokrastinátoři. A prostě ten mozek funguje tak, že je na něčem závislý a v tomhle případě je to závislost na tom odkládání u někoho, to může být závislost na té mašince. Ono, jako když si vezmeš výherní automat a Facebook, jako v čem se to liší? Na Facebooku je akorát... obrázku. No. Na tom automatu se furt točej, furt ty samý. No ta timeline se ti taky furt točí, že jo? Nejvíc prokrastinou chytrý a kreativní lidi, protože když je člověk chytrý a kreativní, tak si dokáže vymýšlet velmi propracovaný výmluvy a hlavně sám před sebou. Hlavně sám před sebou, takže pokud hodně prokrastinuješ, tak má možná jaký dobrou typ? Zprávu, což jaký je inteligentní typ? A kreativní. Takhle jsem se na to nikdy nedíval, no. Musím říct. Co zase děláš, nic neděláš, jsem kreativní. Což na druhou ty máš stranu, nějaký dobrý výmluvy? Nebo jakou jsi slyšel pěknou výmluvu? No, ono je proč to máš o tom prokrastinovat? Právě nachytat ten svůj mozek, že ti hledá tu výmluvu. V základu ten největší nepřítel není někde venku, ale právě v té vlastní hlavě, a to jsou ty výmluvy, ty racionalizace. Takže základ je jako přistihnout sám sebe, že se vymlouvám sám před sebou. No. Prosím tě, vy tam máte, považujete za velmi důležitý moto osobní? Je to tři věci. Jako hrdina koná, hrdina se neposere a hrdina stělesňuje hodnoty. Jakože by člověk neměl kázat vodu a nepít víno. Takže když mluvím o tom, že by člověk měl běhat, tak třeba sám běhat a takové věci. Běháš? Běhám, no.
100 metrů nebo už víc? Hele, teď jsem začínal jako po zimě a po nemoci, takže teďka to mám tak jako jedno kolečko. Jako kolem baráku? No, kratší. Já jsem nemluvil o paneláku, já myslel Vilku, nebo tak jako... Jo, tak kolem Vilky. Takovou dášeňku kolem Vilky, že bys oběhnul. Tak ono, když už se člověk převleče a už jako má ty boty, tak to už je pak snadný. Dá ty třeba 200 metrů. Dá ty třeba 200 metrů, no. Takže tudy na prokrastinaci, jo? Malý kručky, opakování a nepřepálit to. Protože spoustu lidí jako si myslí, že si třeba dávají novoroční předsevzetí, že si říkají, že od prvního začnou dřív vstávat, začnou běhat a to prostě natolik vyplaší, že vlastně nejdou radši dělat nic. Radí Petr Ludvík.